5 pater kostek. Každé patro se skládá z podobných druhů potravin a nápojů. Spodní řada obsahuje pouze nápoje. Druhé patro potraviny, které se vyrábí z obilovin, což je třeba chleba nebo čistoviny. Třetí patro obsahuje ovoce a zeleniny. A ve čtvrtém najdeme zdroje bílkovin, takže třeba ryby, maso, luštěniny, síry, mléko, mléčné výrobky. Dokážete z pyramidy vyčíst, které skupiny potravin jsou v posledním horním patře pod špičkou? Teď už znáte všechny skupiny potravin, které bychom měli jíst. Správné jídlo si poskládáte tak, že vezmete z každého patra pyramidy něco. To znamená třeba housku namazanou džerve a k tomu kousek zeleniny. Thank you.